Takže dobrý den, pane Čejku. Dneska byla témata terorismus a náboženství. Poprosím shrnutí stručně. Tak ta diskuse byla hodně věcná a i potom diskuse vlastně s posluchači. Hodně se to týkalo toho takzvaného islámského státu na území dnešní Sýrie a dnešního Iráku. Mluvilo se o jeho ideologii, o jeho financování, o jeho popularitě nebo naopak taky o vlastně odporu vůči něm, a to právě třeba i ze strany muslimů. V posledních letech se často mluví o interkulturním dialogu. Jaké jsou podle vás jeho předpoklady? Vlastně jde o to, aby to byl ten dialog hlavně vedený ne mezi těmi lidmi, kteří mají podobný názor, ale často právě mezi lidmi různých názorů, právě třeba co se týká toho současného pohledu na náboženství, na islám, na Blízký východ, ale aby to nebyla jako kdyby demagogická debata, kde vlastně jedna strana už je na začátku přesvědčena o svojí pravdě a nebyla přístupná vlastně argumentům druhé strany. Takže dobrý den, pane Kužvar. Dobrý den. Dneska byla témata terorismus a náboženství. Poprosím stručně shrnutí. Já myslím, že se dobře podařilo namíchat jednotlivé hosty a je dobře, že minimálně z mého pohledu ta debata neměla jednostranné nebo jednoznačné vyznění a je na každém divákovi, aby se sám rozhodl, nakolik je nevyhnutelné spojení mezi terorismem, pokud se zaštiťuje náboženstvím, a nakolik vlastně se dá například Islámský stát označit za organizaci, která islám zneužívá nebo využívá a není jeho reprezentantem, řekněme. A co pro vás znamená dialog a domníváte se, že je dnes v době Facebooku, Twitteru a podobných aplikací stále potřebný? Dialog je pro mě vzájemná obousměrná komunikace. Na každý rozhovor jsou potřeba dva. A určitě je potřeba v době sociálních sítí, že by se na to podíval v rámci svého příspěvku na dnešní debatě, tak už jenom proto, že 90% rekrutace bojovníků z Evropy do řad Islámského státu je právě přes sociální sítě. Takže pokud někdy Islámskému státu čelit v rámci kyberprostoru, tak právě tam. A v posledních letech se často mluví o interkulturním dialogu. Jaké jsou podle vás jeho předpoklady? Klid a čas. A to je ten důvod, proč nebo jeden z důvodů, proč jsou teroristické útoky, protože ty se právě snaží polarizovat společnost a narušit to vzájemné soužití. Takže o to i dnes po útocích v Paříži a v Dánsku je těžší, ten mezikulturní dialog, ale o to více potřeba se o něj pokoušet. A oceňujete činnosti, nebo dneska byla téma jako Dialog Talks, názvem Dialog Talksu, který uspořádá Mozaiky, občanské sdružení platform Dialog. Jestli to oceňujete a jestli je potřebný? Já to určitě oceňuji, potřebný je. Možná, že stojí za to vlastně nezůstat jenom u toho Islámského státu, protože mi přijde, že obecně v médiích se v posledních týdnech hodně koncentruje ta debata jenom na Islámský stát, ale ukazovat i jiné aspekty třeba muslimské víry a vlastně ukázat, že Blízký východ a islámská víra dnes není jenom o Islámském státě. Děkujeme. Děkuji. Dobrý den, pane Hošek. Dobrý den. Co pro vás znamená dialog a domníváte se, že je dnes v době Facebooku, Twitteru a podobných aplikací stále potřebný? Já si myslím, že dnes je dialog mezi lidmi z různých kultur a náboženství důležitější a potřebnější než kdy jindy. Já si myslím, že elektronická komunikace, jakkoliv jsme za ní všichni vděční, nemůže nahradit přátelství mezi lidmi a jejich osobní setkávání. A myslím si, že dneska, kdy čelíme nejrůznějším napětím ve světě a nejrůznějším třecím plochám právě mezi lidmi z různých kulturně náboženských okruhů, tak je to soužití, přátelství, setkávání a rozhovor o aktuálních problémech současného světa na základě sdílených hodnot vlastně jedním z nejdůležitějších faktorů, co se týče teda ovlivnění budoucnosti vůbec pokojného soužití, jak teda ve střední Evropě, tak na jiných místech světa. To si myslím, že je prostě opravdu věc, která se netýká intelektuálů, kteří nevědí, co s volným časem,
anebo lidí, kteří mají mezináboženské vztahy jako svůj koníček, ale že se to stává čím dál tím důležitějším rozměrem hledání možnosti pokojného soužití lidí, ať už věřící jsou tak nebo onak, anebo nevěřící, ale přece jenom lidí dobré vůle, kteří hledají nějaké smírné řešení těch problémů současnosti. A v posledních letech se často mluví o interkulturním dialogu. Jaké jsou podle vás jeho předpoklady? Nejdůležitějším předpokladem interkulturního dialogu je být si vědom toho, že jakkoliv každý z nás vychází z nějakých kulturních hodnot, které jsou mu drahé a vzácné, a to je v pořádku, tak by měl být taky dostatečně pokorný, aby se chtěl seznamovat a učit od druhých a slyšet od nich, jak oni rozumí světu. Možná ne proto, aby za každou cenu všechny jejich hodnoty přijal, ale aby jim rozuměl, aby dokázal pochopit, proč jeho sousedé, jeho spolužáci, jeho kolegové v práci žijí v úplně jiném hodnotovém žebříčku a aby se prostě učil nějakým způsobem nenahlížet druhé lidi jaksi prismatem nějakých stereotypů, ale jako svoje bližní na prvním místě a jako svoje přátele, kamarády, sousedy a tak dále. To si myslím, že je ohrožená věc, protože se prohlubuje nepřátelství vůči menšinám, prohlubuje se prostě radikalismus ve společnosti a tendence k extrémním postojům vůči různým lidem, kteří jsou buď etnicky, nebo nábožensky, nebo kulturně odlišní. A tohle je problém, který bychom měli začít řešit dřív, než nám přeroste přes hlavu. A ta doba, kdy je potřeba ho řešit, je teď. A poslední otázka. Jak nahlížíte na činnost občanské sdružení Mozaiky Platform Dialog? Já jsem se s činností občanského sdružení Mozaiky Platform Dialog seznámil před několika lety a od počátku jsem nadšený tím, co jeho stoupenci dělají a velmi tomu fandím. Protože je to sdružení lidí, kteří se pokoušejí o rozvíjení přátelských vztahů mezi Turky a Čechy, mezi Evropany a lidmi z jiných světadílů, mezi muslimy, křesťany, sekulárními humanisty a tak dále. A tohle je strašně potřeba. A právě mnoho Čechů potřebuje vidět také i muslimy, také i lidi, jejichž přesvědčením a vyznáním je islám, kteří jsou přátelští, laskaví a otevření prostě vytváření dobrých sousedských vztahů, protože sdělovací prostředky mají tendenci líčit islám v negativních barvách a to je zkreslující, to je nepravdivé, to je nespravedlivé. A já si myslím, že posláním sdružení Mozaiky Platform Dialog je právě tehle velmi důležitý úkol a já si myslím, že se jim to velmi daří a z těch dosavadních aktivit, které se jim podařilo za poslední řadu let uskutečnit, já mám velkou radost a velmi tomu fandím. Děkujeme moc.